Kolik lidí, tolik krojů. Tak by se dali ve zkratce shrnout hody v Dolních Dunajovicích, kde mají jednu velkou zajímavost. A to tu, že krojovaní chlapci oblékají s malými obměnami kroj podlužácký, děvčata nosí kroj z kyjovské oblasti, vdané ženy se už ale zase vracejí k tomu z podluží a malé děti ty nosí to, co se jim líbí a co mají doma. V Dunajovicích máme kroje z dvou regionů, z dvou oblastí. Dívčí kroje jsou primárně z kyjovska, oblast Mistřina a okolí. A chlapecké kroje jsou čistě podlužácké. A proč? Tady ta kombinace je tady už několik let, prakticky od po válce, vlastně, když se to tady osídlovalo, tak ty počátky byly takové, že vlastně obyvatelé si sem přivedli nebo přinesli ty kroje své. Vím, že na dobových fotografiích jsou kroje z Čejkovic, kroje z Kobylí, ale také z tady té oblasti Kyjovska, Hovoránc, Čejče a podobně. A ty chlapecké kroje jsou vlastně podlužácké a ustalilo se to tady z toho důvodu, že vlastně ty oblasti, nebo ta oblast tady, toho Mikulovska byla vlastně německá, je to pohraničí a osidlovali tuto oblast lidé z těch různých koutů toho Slovácka, tak proto dívčí a chlapecká je z kyjovská, chlapecká podluží a proto je tady ta kombinace taková, jaká tady je, protože už za ty roky, co tady ty hody jsou, tak se to tak ustalilo, ty lidi si tady na to tak zvykli a není potřeba to nějakým způsobem měnit a zůstalo to tady takhle. Dolnodunajovické hody trvají dva víkendové dny, kterým předchází páteční předhodová zábava. Poslední srpnovou sobotu pak samotné hody začaly mší svatou v tamním kostele. Program ten je velmi tradiční, takže máme tady hody sobotu, neděli. Je to spojeno s patronem našeho kostela, takže to je svátek svatého Jilii a proto vlastně máme hody v tomto termínu. A co se týká toho programu, tak v sobotu začínáme teda v kostele mší, která ty hody zahajuje a pak se pokračuje teda, stárci chodí po obci, zvou občany na to, aby došli na taneční parket, no a po obědových hodinách se potom chodí takto po obci a vyzvedávají se stárky z domu, odkud oni vychází. V krásné vinařské obci pod Pálavskými kopci si Chasa mezi sebou každý rok volí dva hlavní krojované páry, které mají celé hody na starosti a starají se, aby všechno klaplo tak, jak má. Musíme nachystat máj, která stojí přímo za vámi, a vlastně zajistit kroje, jo, naučit ostatní děti tancovat a podobně. Takže je to práce na celý rok, dá se říct? Ano, dal by se tak říct, no. A jak dlouho před hodama nacvičujete úplně ten konkrétní program? Tak 3-4 měsíce před hodama, aby se to stihlo. Protože se jak dívčí, tak chlapecké kroje skládají z mnoha součástí, členům Chasy většinou pomáhají s jejich přípravami rodiče nebo prarodiče. Jak náročné je připravit takový kroj? Tak na škrobení a celková příprava je náročná, ale pomáhají nám s tím rodiče, tety, babičky a příbuzní. Kolik máte spodníček? 4. A je to dané, anebo každý má jinak? Ty 4 by měly být tak jakože akorát, ale někdo to prostě nedává, tak třeba má 3, někdo má víc, jak si kdo troufne, která holka. Většina členů Chasy má ráda jak samotný folklor, tak i setkávání se s kamarády a pořádání společných akcí. Co pro vás znamená folklor a jakou tradici má u vás v rodině? Mám to vlastně rád, mám vlastně svůj přespolní kroj a jezdím rád po ostatních hodech, ale jsem prvním stárkem, co je v naší rodině. Já osobně jsem chodila do dětského souboru Dunajek už několik let, ale teda za stárku už třetím rokem. Takže už máte průpravu od dětství, dá se říct? Ano, maminka mě hodně k tomu vedla, takže už mám průpravu. Především k tanci hrála nejen krojované mládeži v sobotu dechová hudba Miločanka, v neděli je pak vystřídali Hovorané. Ale protože folklor je potřeba pěstovat a udržovat kromě hodů také v průběhu celého roku, působí v Dolních Dunajovicích také ženský a mužský pěvecký sbor, které také zpestřili hodovou zábavu, která trvala až do pozdních večerních hodin.